A já nevím, myslím, že je to hodně spíš o těch postavách a o tom humoru a souboje jsou sice fajn a tu a tam se v nich stane něco, co je fakt úplně jako docela hodně cool takticky. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Pokážeš mi říct, či rychlo zrecenzovat Jojo? Ondra je schopný mi říct, že je to skvělý. Tak je zhruba zase do různých sérií. Prosím tě, Jojo's Bizarre Adventure je podle mě zajímavý, ale jako musí se do toho tak trochu dostat. Jednak ten první part má skvělýho záporáka jménem Dio. A ten je fakt dobrý, zábavný a je sranda ho nesnášet prostě. Že am, vyhrává, xkrát vyhraje nad tím JoJoem, fakt jako přeješ tomu Jojovi, aby ve finále jako mu dal na prdel. A ale jinak ten hlavní hrdina je dost nezajímavá postava, vedlejší charaktery nemají nějak moc osobnosti a jsou prostě taky takový plochý. Kromě Speedwagona, který se ukáže ještě chvilku potom. Jojo je postava, Aha. Jojo je, no Jojo je každý hlavní hrdina každý série Jojo's Bizarre Adventures. Je to příjmení Joestar, Star, což je to druhý Jo a první jméno obvykle jaký začíná na Jo, takže Joseph, Joe Star, Jo, Jo. A podle toho uh, právě vzniklo tadyhle to jméno Jojo. Tento To byla poslední, jak jsme řešili Far From Home, od té doby jsem přestal dostávat alerty od streamech. Hm, zajímavý. Takže Jojo prostě je v podstatě, já nevím, titul přijímá, já bych tomu řekl spíš přes dívka, ale dohromady je to jedno, ok? Prostě pointa je, že je to rod tady těch Joe a tenhle ten první Joestar, Star, který ho sledujeme, tak uh, Prostě není tak moc zábavný, jako ten druhý třeba, jo. Ale skončí teda první série a když začne ta druhá, tak už sledujeme jeho syna, Joja, jo což já už nevím, jaký je to přesně křesní jméno, je to jedno. A ten teda opět bojuje proti nějakým tadyhle zlým lidem, proti upírům konkrétně. Ten teda taky bojuje proti jakoby upírům, protože z Dia se ve finále stane upír. Trochu spoiler, ale je to dohromady úplně ale víš co. A tady to začne být zajímavější, protože sice na druhou stranu tady jsou jiný padouši než Dio a to není až tak zábavný, ale na druhou stranu mají fajn docela hudbu aspoň a mají takový svoje nějaký gesta a tohle, takže nejsou úplně nudný, akorát prostě Dio byl lepší. A zároveň ten ta hlavní postava je tady prostě výrazně zábavnější. Není to P. Ten první Jojo je vyloženě takový ten scoutík typický. Snaží se být ex Je extrémně morální a neudělá vlastně nic špatného za celou tu dobu co ho sleduješ. Zatímco tady té druhé sérii už máš typka, který prostě uh, není tak uh, takovej, já nevím, prostě není takový skautík, jako má nějaký. Vidí, že má nějaký uvažování a ty souboje jsou uh, taky lepší, protože jsou takový taktičtější. Celý jeho bojový styl je hodně založený na tom, že vždycky odhadne, co udělá jeho protivník a následně to nějak dopředu skantruje s pomocí nějakého chytrého prostě jednání. Takže druhá série je podle mě podstatně lepší než první, ale pořád jsem nechápal, proč to tolik lidí vidí jako absolutní klasiku. A pak přijde třetí série, ale jako je to zábavný, jo. I ta první i ta druhá jsou jako fajn. Neměl jsem pocit, že bych se na to nějak chtěl přestat dívat, ale pro mě to získalo větší kozlo až v té třetí, protože se úplně změní ten power systém, který tu je, jo. Zatímco v první sérii máš věc, která se jmenuje Hamon. A Hamon je prostě Něco jako ki, nebo chi, nebo čakra, nebo jakákoliv jiná píčusovská tady síla z jakýhokoliv jiného anime, jo. A Hamon funguje prostě proti upírům velice dobře a nějak rozvibruješ nějaký píčoviny, blablabla. Bla, bla. No jasně, a pak tady právě přijdou ty standy. A stand je nějaký úplně zosobnění tvojí duševní síly a je to prostě, není to vždycky nutně přímo humanoidní nějaká osoba, která za tebe jakoby bojuje, ale velice často je to nějaká, nebo aspoň ze začátku, je to velice často normálně nějaká humanoidní osoba, která za tebe v podstatě bojuje. A má nějakou extra schopnost, třeba umí střílet oheň, nebo něco jiného. a já to tady nechci jako úplně spoilerovat. Ale zároveň máš i spoustu různých jiných standů, který umějí uh, prostě, já nevím co, vstupovat nějakým způsobem do tvých snů například, nebo takhle jo. Čili ty bitvy začnou být mnohem, mnohem strategičtější po tady tom a s tím to podle mě fakt jako nabralo a taky se do toho vmísí mnohem víc humoru a máš tady fakt jako kvalitní vedlejší postavy, kvalitního hlavního hrdinu a do toho se vrátí Dio jakožto super záporák, takže pro mě ta třetí série byla opravdu to, kde jsem jako si říkal, že má to strategický boj jako Naruto, ne, Co strategický, jo, desátou sérii Walking Dead jsem neviděl, a ten seriál přestal koukat asi ve čtvrtý sérii, ale začal jsem číst komiksy a ty už jsem přečet všechny a jsou fakt cool. A to hádám, víš, pokud jsi viděl nějaký něco na mém YouTube. Já jsem kouknout na něco, co má propracovaný fajty jako Naruto. Souboje v Jojovi jsou podstatně jiný proti soubojům v Narutovi. Jako, já bych řekl, že hodně silná stránka Jojo je ten humor, A ty souboje jako některý z nich Prostě na to koukáš a musíš si říct, to je úplně bullshit Od půlky čtvrtý série se to rozjede Jako čtvrtá série už začíná celkem dost dobře Prostě, ale ono je to s částí tím, že člověk si zvykne na ten styl a ta animace je skvělá prostě už od začátku, když se občas úplně mění barvy a tyhle ty věci Tak mi přijde, že to opravdu hodně sedí k tomu A já nevím, Myslím, že je to hodně spíš o těch postavách a o tom humoru. A souboje jsou sice fajn, a tu a tam se v nich stane něco, co je fakt úplně jako docela hodně cool takticky. Jako třeba, když právě Týpek bojuje s jiným Týpkem, který vlastně na ně útočí jenom ve snech, a když se všichni probudí, tak už si nikdo nic nepamatuje. Tak on musí přijít na to, jak v tom snu, prostě jak dát vědět svojí vzbuzený části, že ve snech na ně někdo útočí, víš co. Tak to je docela hustý. Jestli to postaví na humoru, tak někdy nikdy nebral tak japonský humor, i když se občas zasměju. Zaváru do plot twist. Ale ne, tohle to není právě takový ten tradiční japonský humor. Jako... Já nevím. Prostě musíš hádám vidět. A třeba ta první série není, já bych říct, že se to taky liší, protože on je to, někdy je to docela vtipný a jinde je to docela vážný a je to tak jako... Eh, prostě to balancuje. Ale balancuje to docela dobře. Dohromady jako... Určitě stojí za to se na to aspoň zkusit podívat. Ale moc bych se nedivil, kdyby ti ta první série nějak moc k srdci úplně nepřirostla. A jestli chceš jako nutně vidět nějak taktický souboje, tak bych se na Jojo asi zrovna nedíval, no to si nemyslím, že je nějaký nejvíc prostě že to je úplně největší narutovina v okolí nebo ne narutovina, ale prostě taktický bojový seriál to úplně není No přímě jsem asi nikdy neviděl něco kde by byly ty souboje až tak nebo spíš, kdyby mě ta taktika použitá v soubojích nadchla až tak moc. Jo, no, souboje jsou hodně over the top. Ale v těch prvních sériích, speciálně hodně často, a já plánuju zkusit Dragon Ball, tam mi přišlo, že není žádná taktika, tam je to furt jenom P. Pe... Wow. <laughs> budeme se hrozně mlátit, budeme se mlátit víc, ještě víc, nejvíc. O můj bože, ty jsi mě porazil, protože máš vyšší power level, ale já mám přátele. A bylo takový ok, I guess. <laughs> a v Naruto hrozně kombinují dohromady spoustu těch, ale jenom v těch prvních, třeba dokonce Chuninský zkoušky, nebo si nevím, v podstatě od v Shippundenu už je to hrozně často že je to takový, ale na Jaja teď neplánuju koukat Ale tak když mě nechytí ten Dragon Ball, ok Ty kreativitě hodně, ty jsou hodně na brown, kreativitě s dalšími párty já jako věřím tomu, no. Top mangy dle anime listu. Zajímavé počtení. Tam je nahoře. Berserk. Top. Jojo. Celkem dost top. Metalchemist. Top. One Piece. Manga je o tolik lepší než to anime. <laughs> Solo leveling. To se nečet. Monster. To mám už dlouhou dobu na map jako anime. Made in Abyss. Je dobrý. Slam mě moc nenadchlo a ty sportovní věci moc nejsem, když tam nejsou nějaký superpowers. powers. tohle se taky vůbec jsem nečet. Kingdom. Grand Blue, to je hrozná prdel. Nejvtipnější Solvelink je super, fakt to. Co to je? Počkat The Gate with Monster World, to jsem viděl asi. Uh, power to hunt monsters within the gate, ne, tak to jsem neviděl, A viděl jsem nějaký jiný anime, kde se otevřela nějaká brána mezi divným světem monster a normálním světem, vlastně ne, to byl fantasy svět a oni tam nějak najeli úplně v tancích a začali tam bojovat v tancích proti draku mákl, a takhle to docela prdel. Tak se jmenuje to anime, kde naběhne Japonci v tankách do fantasy středověku, jo, jasně, gate. <laughs> Asi proto mě to slovo GATE tak hrozně navedlo směrem tady k tomu anime, co? Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.